rozmanitá je tvářnost přírody. A když ji dokáže člověk vnímat, jeho srdce pookřeje a rozum žasne. Krokmi či kilometrami ukrajovali tisíce ľudí cestu do prírody, aby využili skromné slnečné lúče tohto ročného leta. Při toulkách přírodou se však stále častěji setkáváme s negativními jevy působení člověka na přírodu. O jednom zo způsobů, ako sa tomu zabraňuje, nám povedal profesor Ľubor Čunderlík. So vzťahom člověka k přírodě vznikají aj některé problémy. Dlhé obdobie jsme se nazdávali, že příroda a jej zdroje jsou nevyčerpatelné, ale ukázalo se, že skutočnosť je trošku iná. Preto sme sa rozhodli založiť Zväz ochráncov prírody a krajiny na Slovensku, ktorého poslaním je šíriť poznatky o prírode, aktívny, pozitívny vzťah k prírode. A tak se zrodil také tábor ochránců přírody. Hovoří o něm inženýr Andrej Fedorko. Tábor ochráncov prírody v porovnaní s inými tábornickými podujatiami je osobitný tým, že v tomto prípade nejde len o využívanie prírody, o využitie jej potenciálu, ale ide aj o snahu pomôcť prírode odbornou činnosťou prispieť k zachovaniu zaujímavých vzácnych prírodných krás. Tohto roku sa stretli ochrancovia už jubilejný 20. raz. Nie náhodou sa stal dejiskom ich stretnutia Žilinský okres. Veď práve tu sa zrodila idea ochrany prírody. Dobrá myšlenka sa později ako jiskra rozhořela v plamen intenzívnej celoslovenskej činnosti. A dnes sa tu sešli mnozí z celé naší vlasti. Nasledujúce ráno ešte ničím neprezrádzalo, že sa nový deň naplní zaujímavou, ale aj namáhavou a trpezlivou prácou. Malebná příroda v okolí Kunerádu skrývá pozoruhodnou lokalitu s prozaickým názvem Kozel. Práve jej základný prírodovedecký výskum sa stal cieľom niekoľkých dobrovoľných vedeckých skupín. Zjištění geologického složení lokality to byl začátek rozsáhlé činnosti. Botanikou jsme zastihli pod vedením doktora inženýra Desidera Magica pri práci, kterou nazývají vecně a bez štipky romantiky inventarizáciou. Kroky odborníků ve všech výzkumných sekcích směřovaly k jednomu. Zjistit, jaké druhy vzácné fauny a flóry si zachovala zdejší příroda. V případě negativního výsledku bylo potřebné najít příčinu ich vyhynutia. Těžší to měla skupina zoologů specializujících se na ptactvo. Jejich činnost vyžadovala trpělivost i důvtip. Veď chytit do siete některé druhy, to si vyžadovalo ozajstné majstrovstvo. O významě této práce nám povedal inženýr Pavel Žďárek, pre kterého jsou vtáci koníčkom. V současné době jsme svědky znečišťování životního prostředí a působení negativních vlivů člověka na přírodu. Mezi jiným takovými indikátory narušení přírody jsou živočichové
a ptáci. Pozorujeme, že dochází k negativním vlivům i v odlehlých místech na území státních přírodních rezervací. A právě zde je široké pole působnosti pro aktiv dobrovolných ochránců přírody, kteří mohou svými zásahy učinit hodně pro zachování mnohých živočichů, ptačích druhů pro další pokolení. Práca ornitológov je o to cennejšia, že v súčasnosti je na našom území ohrozených takmer 40 druhov vtákov a ich počet stále stúpa. Práve krúžkovanie je spoľahlivým spôsobom sledovania ich života. Ve vývoji ochrany přírody sehrává kromě odborné práce v sekcích významnou roli výchova těch nejmladších. Děti tu mají možnost overiť si teoretické vědomosti v praxi. Veď stránky knih se lepšie vrijú do paměti, ak chlapci a dievčatá vidia všetko na vlastné oči. Heslom mladých ochrancov sa stalo poznať a chrániť prírodu. Mezi dětmi oblíbená soutěž v kreslení je pro nás neobyčejnou příležitostí nahlédnout do světa malých, pro něž už příroda přestala být jen krajinou rozmarných her. Les je největší přítel člověka. Dává nám ovzdušie. V lese sa nesmí robiť neporiadky a také činy. A nesmí sa malé strončeky rúbať. Keby som našiel nejaký utrhnutý stromček, tak by som ho takde položil, oprel o strom, len keby bol s koreňom, aby sa chytil a rástol ďalej. Mne sa nepáči, že ľudia nesú ťažké konzervy ďaleko do vrchov na veľmi vysoké vrchy a tam ich skonzumujú. Ale už ich neodnesú dole, ale ich vyhodia. Potom sa na tom môžu porezať rôzne zvieratá, a im to spôsobuje iba nepríjemnosti a môže sa stať, že tento druh aj v našich lesoch vyhynie. Na TOPE sa zúčastnilo vyše 150 dobrovoľných ochrancov. Jedným z nich je aj docentka Dana Štembergová, kandidátka vied. Učím na vysoké škole ekonomické a proto mě nesmírně zajímají ekonomické otázky ve souvislosti s ochranou přírody. Je to jedna z nejkomplikovanějších otázek dnešní doby, protože musíme přírodu chránit, ale přitom ji musíme co nejlépe racionálně ekonomicky využívat, jak pro průmysl, tak pro zemědělství, tak i pro sociální otázky, jako je bydlení, rekreace, doprava a podobně. Ano, stále zřetelněji si uvědomujeme nezastupitelnou úlohu přírody v našem životě. Stretnutia ochrancov prírody nikdy neboli iba oddychom. Náročný průzkum už 20. ročníku TOPu dokázal, že lokalita Kozel v okrese Žilina i přes civilizační vlivy si zachovala bohatou faunu a flóru. Preto bude navrhnutá do zoznamu štátnych prírodných rezervácií.